Ahoj a vítám vás u nového videa. Dneska vás čeká rtěnkové video, takový rtěnkový speciál. Doufám, že to moje rty přežijou. Každopádně, jak už z náhledu a z názvu tohoto videa víte, tak vás čekají svoče všech seforartinek. Na mých rtech je čas pořídit si nějakou krásnou novou rtěnku a já jich tady mám spoustu. Ale abych učinila všem náležitostem zadost, tak já bych v tomhle videu chtěla vyhlásit vítězku, tý giveaway o Fenty rtěnky, o ty refily plus o ten obal, který jsem koupila, takže tady je výherkyně, moc gratuluji. Já tady vítězku samozřejmě nazdílím ještě na storyčkách, na Facebooku a na Instagramu pro jistotu, aby si všimla, že vyhrála. A pokud se díváš, tak se mi prosím ozvi a nemusíte zoufat, protože i v dnešním videu vám ukážu něco, o co si budete moct zasoutěžit u mě na Instagramu, protože já jsem od Sephory dostala tenhle úžasný PR kit se všemi novými Sephora Collection růže rtěnkami. Je jich celkem 20 odstínů, vypadají fakt nádherně, mám tady pár svých favoritů. Ale aby toho nebylo málo, tak já jsem se Sephorou právě domluvila, že o jeden ten PR kit si budete moct zasoutěžit. Dostala jsem jeden kompletní úplně z brusu nový, ani ho nebudu otevírat pro vás. Takže si myslím, že se máte na co těšit a soutěž bude probíhat u mě na Instagramu, takže pokud mě tam nesledujete, tak to můžete napravit, protože vlastně ta předchozí soutěž byla tady na YouTube, tak teďka zase Instagram, takže to jenom abyste věděli, co vás čeká, takže vám to nebudu jenom ukazovat, ale zároveň se bude o tenhle nádherný set soutěžit. Ty rtěnky teda vypadají božsky, vám musím říct, jako... A taky vám v dnešním videu ukážu na rtech tyhle krásný nový Dior Addict Shine rtěnky, které mi taky přišly takhle božsky zabalený, podívejte se na to. Jsou to ty vlastně s těmi novými obaly, určitě se k tomu dostanu a mám tady ještě jednu rtěnku, ale asi už nebudu zdržovat, půjdem rovnou na to, protože si myslím, že mi to dneska bude trvat docela dlouho. Já jsem se o malinko přiblížila, abyste mě dobře viděli a viděli jste dobře ty odstíny a asi rovnou můžeme začít. Já tady mám těchto nádherných, krásných 20 odstínů. Ne všechny jsou odstíny, které bych se sama vybrala, o to bude zajímavější. A ty rtěnky by teda měly být saténové, jmenují se Rouge is not my name. Je tady teda přímo napsaný, že mají mít saténový finish a že jsou velice pigmentované pro zářivou a výraznou barvu. A potom je tady napsané, že by měly být ultra flexible, takže velice flexibilní, to znamená, že by vám na těch rtech neměly praskat, prostě by měly dobře držet a celou dobu by měly být krásně sytý, výrazný. Jsem na to strašně zvědavá, takže asi půjdeme rovnou na to. Odstíny jsou pojmenovaný 01 až 20, takže to vezmeme hezky po pořádku. Já se tady ještě připravím zrcátko, když tady takhle krásně je. A mám tady teda odstín číslo 01, který se jmenuje Never Ending. Což je taková krásná nude. Uvidíme, jaký bude mít podtón na mě. Já mám hodně výrazný, teplej, žlutý podtón, takže to berte v potaz, protože na mě ty rtěnky přece jenom budou vypadat o malinko jinak, než na někom, kdo má výrazný růžový podtón. A taky omluvte moji aplikaci, která asi nebude ve všech 25 případech 100% precizní. Každopádně tohle je teda odstín 01, Never Ending, a řekla bych, že to je taková růžová nude, taková velice přirozená, řekla bych, nositelná. Je cítit, že v ní jsou ty oleje, přijde mi, že mi jakoby vyplnila ty rty, že nebude zdůrazňovat právě takový ty jakoby vrásečky nebo to vysušení těch rtů, a takhle teda vypadá 01. Ještě jsem si říkala, že vám to asi budu swatchovat takhle na ruku, abyste viděli hezky ten odstín. Očistit rty. Jsem zvědavá, jak dlouho to bude trvat, než mi ty rty začnou umírat. Nicméně mám tady pomocníka, mám tady tohle Dior Lip Maximizer Serum, protože jsem právě popisovala, že je skvělý v tom, že nezanechává žádný povlak na těch rtech. To znamená, že nezmění tu texturu nebo tu barvu, tu výraznost té rtěnky, ale zároveň je hydratuje, takže možná na něj taky přijde řada. A já teda pokračuju se rtěnkou číslo 02, která se jmenuje One More Round. Tohle už je za mě vyloženě jako taková růžová rtěnka, prostě taková možná ještě pořád neutrální, ale zároveň už víc jakoby do růžovo-červena. Dává to smysl, možná ne? A tahle rtěnka teda má 100% studenější podtón. Mě to moc nepovedlo. A jak jste předpokládám mohli vidět, tak ta pigmentace je opravdu jakoby velká, že stačí jedno přetření a máte tam vlastně celou plnou vrstvu barvy. Tahle rtěnka, řekla bych, stále taková jako neutrálnější, do růžova, ale se studeným podtónem, takže možná spíš jako lehoulince do růžovo-fialova na mě. A ano, ta aplikace opravdu není precizní, takže mi to odpuste. 02, one more round, říkám to správně.
Je to tak. Odstín číslo 03, což vypadá jako přesně moje barva, se jmenuje Big Hit a je to taková teplejší nude. Já vám ji rovnou takhle ukážu na ruce. To je za mě úplně nádherná barva. Vy víte, že já ty nude rtěnky miluju. Podle mě vypadá krásně, ale není to takový ten jakoby korektorový odstín. Je to opravdu jako neutrální až mírně teplá nude, ale ne moc nude. Za mě je tohle nádherný nositelný odstín, lehoulince do hnědá, pokud jste hodně světlý, tak na vás bude spíš hnědý, pokud jste o trošku tmavší nebo opálenější než já, tak to na vás bude opravdu jako nude. Podle mě tohle je odstín, který vypadá nádherně, není to jako korektor, což samozřejmě spousta lidí nemá ráda, je to přirozená nude. Neřekla bych, že je vyloženě teplá, ale zároveň rozhodně není studená, takže bych ji právě zařadila do nějakého toho jako neutrálnějšího spektra. Já, jak jsem hodně teplá, tak na mě často i ty teplý odstíny nevypadají tak teplé, jak potom vypadají na někom, kdo má studený podtón, takže jenom na to pozor, vždycky je lepší si to vybrat přímo, ale já doufám, že vám tohle video k něčemu bude, že to dobře vidíte, že to můžete zhodnotit. Takže číslo 03. A popravdě jsem si teda myslela, že na mě bude ta 03 trošku světlejší, ale na té kameře to vypadá, že ta rtěnka je spíš do hněda. Vlastně i v reálu to vypadá spíš do hněda. Odstín číslo 04, který se jmenuje Unconditional. A to je opět nude, ale taková, řekněme, studenější, pudrovější, růžovoučka. Krásný růžový odstín, takový jako jemný, přirozený. Velice podobný odstínu mých rtů. A co musím říct, a myslím si, že to i vidíte, tak opravdu vynikající, vynikající pigmentace. Ta rtěnka krásně klouže, nezvýrazňuje nedokonalosti, tohle je nádherný růžovečký odstín. Tohle je zatím rozhodně můj favorit. 04 Unconditional, tahle je opravdu jako nádherná barva, přesně, podle mě, já se v ní cítím dobře, přijde mi, že mi jako ladík pod tónu pleti. Kávarní řada těch hrtěnek je právě taková víc jako nude, neutrálnější, to je spíš moje řada. Jsem zvědavá, až se dostaneme k těm tmavším odstínům. Každopádně, teď mám v ruce 05 Can't Stop a to je taková, já vlastně ani nevím, co to bude za odstín, jak bude vypadat na těch hrtech, takhle mi přijde taková jako už lehce dokorálová. Opět precizní aplikace, každopádně beru zpět, tohle není nude do korálova. Tohle je spíš taková jako tlumenější červená, možná s kapkou růžový, aspoň tak mi to přijde v reálu. Není to vyloženě červená, není to vyloženě růžová. Je to něco tak jako napůl a ačkoliv je na mě poměrně už dost výrazná, tak je pořád spíš jako taková tlumenější, není to taková ta zářivá barva. Ono vnímání těch odstínů je tak strašně subjektivní věc. Každopádně tohle je teda číslo 05, Can't Stop, že jsem vám ji neukázala na ruce. 06, což 100% nebude šálek kávy každého, protože tohle vypadá jako odstín takový jako hodně světlounký meruňkovej, jmenuje se Full Ignition a vypadá tepleji, jsem zvědavá, jak bude vypadat, takže první takhle nasvočeno, tak to je nádherná nude. Nádherná nude, možná s úplně miniaturní kapkou růžový, ale je to spíš takový jako nude meruňkový odstín s kapičkou růžový, uvidíme, jak bude vypadat na teď, na tohle se velmi těším. A je to teda nádherný nude odstín. Myslím si, že není ani moc teplej, ani moc studený. Řekla bych, že je spíš neutrální, lehoulince do tepla. Tohle bude ideální pro všechny milovníky, milovnice nude rtěnek. Je to rozhodně rtěnka, kterou já bych nosila na denní bázi. Takže 06 Full Ignition. Já vím, že v poslední době ty nude rtěnky nejsou moc populární, že spousta lidí mi často i píše, že ty nude rtěnky nemám nosit, že to jako vypadá blbě. Ale teda člověk se v tom nějak cítí, když se namaluje a ten pocit ten prostě jako jen tak nezmizí, že mi někdo řekne, že mi to nesluší. Já nude rtěnky prostě miluju
a cítím se v nich nejlíp. Takže i když mi 10 lidí, 20 lidí, 30 lidí řekne, že mi víc sluší nějaká výraznější, tak já se v tom prostě necítím. A není to tím, že bych jako na to neměla odvahu, protože občas nosím tak výrazný make-up, že si myslím, že o odvaze to není, ale spíš prostě jsou mi ty nude a růžovoučký a meruňkový odstíny bližší než ty výrazný. Odstín číslo 07, celým názvem tedy Push the Limit. A tohle je za mě opět takový jakoby stále přirozenější, ne úplně výrazný, zářivý odstín a je to taková růžovo-červená, tlumená růžovo-červená. Já vám samozřejmě ty odstíny tady asi někde ukazuju i jakoby nasvočovaný vedle sebe, abyste vlastně mezi nimi viděli ty rozdíly a schválně se podívejte na tu pigmentaci, protože to je fakt jako neskutečná u všech těch rtěnek. Takže opět řekněme docela nude odstín, ale už jakoby s výraznějším tím červeným podtónem a kapičkou růžový, protože rozhodně není teplej, působí spíš neutrálně, není vyložený ani studený a pořád se teda držíme nějakých takových těch nositelných odstínů, takových těch běžných odstínů třeba do kanceláře, do školy. A nevím, jestli se ve školách můžou nosit rtěnky, ale my jsme je tam normálně nosili, takže 07 Push the Limit. Jako další tady mám odstín 08, Stronger Than Ever. A to už je odstín, který je vyloženě do hněda. Je to taková opět tlumenější, ne vyloženě výrazná, ale tlumenější hnědá. Pořád bych řekla, že to pro někoho, kdo je opálenější, bude v tom nude spektru, ale samozřejmě na mě už to bude vypadat jako klasická hnědá. Já bych chtěla, abyste viděli tu skvělou pigmentaci. Tohle je jako jedno přejetí. Ta pigmentace je fakt dobrá. A ta rtěnka krásně klouže, nikde se jakoby nezadrhává. A ono to je potom vidět hlavně na těch rtech, přece jenom na té ruce. Každopádně ty rtěnky mají opravdu velice příjemnou konzistenci. Já jsem velice mile překvapena a zatím teda musím říct, že tahle konzistence rtěnek Sephora je mi nejbližší. Měla jsem jich spoustu, ale tahle konzistence mi přijde fakt jako dobrá. Uznávám, že tahle aplikace se mi teda opravdu nepovedla. Nicméně představu si uděláte, já se snažím tohle video natočit v nějakým rozumným čase, abych tady neseděla 3 hodiny, protože ono se to nezdá, ale ono to je docela jako časově náročný, ta aplikace sundování těch hrtěnek. Každopádně, jak jsem říkala, tak tohle je na mě už spíš takový opravdu jako ryze hnědej odstín. A řekla bych, že má takový lehoulinký fialový podtón, takže bude působit studeněji, nebo minimálně na mě tak působí. A nevypadá podle mě vůbec zle, i když teda úplně upřímně vy víte, že tohle není rtěnka, kterou já bych si sama vybrala. Ale to samozřejmě nic nemění na tom, že své fanoušky si jistě najde. Takže 08 Stronger Than Ever. Doufám, že nemám rtěnku na zubech. Proč to zkontroluji? Teď mě ještě napadlo, že by se mohl někdo ptát na očích. Mám tu mini Biba paletku a brzo vám ji zrecenzuju. Ale asi nikdo z vás nebude čekat, že bych řekla, že ta paletka není dobrá, protože Natasha Denona má ty stíny prostě skvělý. Ale není to jako v té velké Bibě. Určitě vám to zrecenzuju v nějakých objevech a zklamáních. Tak to mě jenom takhle napadlo, že jsem dneska docela blízko. A že by se mě někdo na to líčení očí mohl ptát. A já budu pokračovat rtěnkou číslo 09, která se jmenuje Undisciplined. Prostě nevychovatelný. A tohle je takový oranžový odstín. Lehoulin se na mě působí, že bude jakoby docihlovač, to bude taková ta jakoby teplejší červená, ale ne vyloženě červená, spíš oranžová. Dává to smysl, každopádně vám to ukážu asi první takhle na svoči. Meruňkovej odstín, lehoulince docihlová, rozhodně teplejší. Já mám tedy takový trošku asymetrický, takže se to pořád snažím tou rtěnkou vyrovnávat a vždycky skončím s touhle částí horního rtu víc namalovanou než s tou druhou, takže mi to prosím odpuste. Nicméně tohle je krásný odstín, rozhodně pro mě nositelnější a jakoby příjemnější a cítím se v ním lépe než s těmi hnědými odstíny, právě proto, že prostě mi přijde, že lichotí mému odstínu pleti, že mi nedělá takovej ten jakoby vamp efekt, který mi přijde, že mi úplně nesluší, schválně mi můžete rád vědět. Já jsem totiž opravdu zvědavá, o jakých rtěnkách mi řeknete, že mi podle vás sluší nejvíc a o jakých že vůbec a schválně to potom porovnám s nějakým mým názorem. Tohle je za mě hezký odstín, hodně teplej, pokud máte rádi teplý odstíny na rtech, řekla bych stále
docela přirozený, že to není taková ta jakoby křiklavá barva, ale už tam je zjevný ten oranžový nádech, rozhodně lehoulince do cihlova na těch rtech, takže já pořád zapomínám ty názvy 09 Undisciplined. A poslední z té horní řady, 10. odstín, který se jmenuje More is More, takže více je více, což je heslo, se kterým naprosto souhlasím, někdy je více více. A tohle už je takový zářivý červený odstín, jsem zvědavá, jaký bude mít podton, protože občas v té tubičce to nevypadá a začne být vidět, až když ho aplikujete. A to bych prostě řekla, že je taková jako lehoulince korálová, taková zářivější, červená. Vypadá moc krásně. A opět, ta pigmentace je jako uchvatná a oni jsou v těch rtěnkách ty oleje. A opravdu to tomu dodává takovou tu jako sytost, plnost a zářivost. Doufám, že si jenom mažu tu bílou mikinu. To byl taky nápad. Jako vidíte tu pigmentaci? A hlavně i přesto, že si tady neustále otírám nejdřív vlhčeným ubrouskem, potom klasickým suchým ubrouskem ty rty a dávám přes ně make-up, tak si všimněte, že se mi vůbec jakoby nezvrásňujou, nevysušujou, takže ty rtěnky opravdu budou podle mě o ty rty trošičku pečovat a budou vyplňovat právě ty drobné vrásky, protože se krásně aplikují, nikde se nezadrhávají. A tohle je prostě taková krásná, výrazná červená rtěnka. Asi každá žena by nějakou krásnou, výraznou červenou rtěnku měla doma mít, ale co se týče toho odstínu a podtónu, to si každý musí vybrat sám pro sebe, v čem se cítí nejlíp. Nicméně tohle je teda opravdu jako krásný odstín. Takže číslo 10, More is More. Číslo 11, výraznější červená, opět, jmenuje se Excessively Good. A tenhle odstín červený mi přijde, že je takový jakoby dotřešňová. Taková ta jakoby opravdu ryze třešňová. Je to teda nádherný odstín takhle v tubičce. Vidím tam možná kapičku nějakého studenějšího podtónu. Řekla bych, že to tak i jakoby bude na těch rtech a na tom svoči. Ty svoče teda nestojí za nic, já sám omlouvám. Každopádně představu si uděláte. Takže pokud jste na honu za třešňovou, výraznou červenou, tak tohle by mohla být ta pravá pro vás. Tohle je teda nádherná červená. A řekla bych, že má takový lehoulince, studený podton, nádherná teda. Jako musím říct, že tenhle ten odstín mě nadchl, ačkoliv mám ráda ty teplejší červený, přijde mi, že mi sluší víc. Tak tenhle odstín teda zrovna mi podle mě sedí úplně perfektně. Tudíž bych řekla, že možná není až moc do studené, je takový jakoby neutrálnější a ta červená je teda opravdu nádherná a zářivá. Tomu, abych teda žádnou rtěnku v tomhle videu neměla na zubech, se asi jakoby neobráním vzhledem k tomu množství, který budu zkoušet. Nicméně, tohle je naprosto nádherná červená rtěnka. 11 Excessively Good. Odstín číslo 12. Tmavší červená, taková fialovo-červená, možná už lehoulince do vínová. A tenhle odstín se jmenuje Not Too Much. Přijde mi, že bude mít docela výrazný ten vínový podtón, a to je úplně vínová rtěnka, samozřejmě stále jakoby lehce červená, ale podtón rozhodně vínovej, rozhodně vínovo-fialová rtěnka. Krásný odstín, mě nepřestává uchvacovat ta textura. Ach jo, já si to jdu setřít a aplikuju si ji znova, protože takhle se vám tady nemůžu ukázat. Teď to s těmi výraznějšími rtěnkami totiž bude komplikovanější. Pokus číslo 2. Omluvte moji aplikaci, ani na podruhý to není úplně top. Přece jenom s těmi tmavšími odstíny je potřeba si více vyhrát. A tohle je první odstín, u kterého vidím, že ta barva, byť je extrémně sytá, extrémně pigmentovaná, tak není 100% jednolitá. Už vlastně na poprvé mi to trošku udělalo jakoby místa, kde ta rtěnka byla tmavší. Myslím si, že to nebude žádný velký problém, když si dáte trošku víc práce s tou aplikací té rtěnky, ale je to vlastně jako poprvé a děláme trošičku různý jako flíčky se skupení. Popravdě je to jedno přetření, nemyslím si, že to je něco hroznýho, myslím si, že by se to dalo velice jednoduše opravit a navíc moje tragická aplikace tomu popravdě moc nepomáhá.
Nicméně barva zajímavá, výrazná, tohle už je právě takový ten odstín, ve kterém já se úplně necítím komfortně a není to jenom mojí nešikovnou aplikací, každopádně tohle už je na mě prostě takový moc jakoby tvrdý, výrazný, ale pokud tyhle odstíny milujete, tohle je hezký odstín, ale uvidíme, jestli tam nebude nějaký podobný, který bude mít trošku lepší tu texturu, že by ta barva působila celistvěji a jednotněji. Číslo 12, not too much. Rozhodně mi můžete rád vědět, co na mě říkáte v těch tmavších odstínech, na který podle mě u mě nejste úplně zvyklí. A schválně mi napište, jestli opravdu třeba patříte k těm ženám, který každý den do práce nosí červenou rtěnku. Nebo takovouhle výraznou fialovou. Odstín číslo 13. Opět nějaká vínová, ale tahle mi přijde, že bude víc do růžova, která se jmenuje Super Bold. Tak tady v tom případě teda klame ta samolepka. Rozhodně klame ta samolepka, protože jsem si teda myslela, že bude růžovější, ale je to opět fialová, ale řekla bych se studenějším podtónem, než byla ta dvanáctka. Tohle je opravdu jako fialová, tohle bych neřekla, že je jako burgundy, ale spíš jakoby do růžovo-fialová. A teď si říkám, že spíš ta tubička vypadá tmavěji a že ta samolepka na týrtěnce tomu vlastně i docela odpovídá. A uvidíme, jak mi teda bude slušet na rtech. No když pomineme moji tragickou aplikaci, tak tahle fialová se mi aplikovala teda mnohem snadněji, než ta dvanáctka, je to tak, třináctka tohle, je to tak, než ta dvanáctka, tahle mi přijde, že je jakoby právě krémovější, ale i když ani ne úplně krémovější, ale spíš prostě ten pigment se rovnoměrněji rozprostřel, taky se mi trošku lépe aplikovala díky tomu, byť to tak možná nevypadá. Každopádně tohle teda opět fialová, ale rozhodně studená fialová s takovým jako růžovo-fialovým podtónem výrazným a rozhodně opět výrazná barva. Já doufám, že tam uvidíte ty drobné nuance, protože ty rtěnky možná na tom videu budou působit, že jsou si podobný. Nicméně nejsou, tohle je tedy 13. Super Bowl. Já si vzpomínám, když jsem začínala na blogu, tak jsem nechtěla moc fotit rtěnky nebo ukazovat rtěnky na sobě, protože jsem si říkala, že na to nemám rty, protože spousta blogerek, influencerek, hlavně těch zahraničních, mají takový ty krásný, plný, šťavnatý rty, mají spoustu těch fillerů, ty kyseliny hyaluronový, mají to takový prostě hezký. A pak jsem se vlastně díky tomu přestala stydět a říkala jsem si, že aspoň uvidíte, jak ta rtěnka bude vypadat i na někom, kdo nemá takový ty plný nafouklý rty, že je má lehce vrásčitý, což je vidět, když mám teďka ty rty suchý, že se mi tady ty vrásky dělají. Že mám ty rty asymetrický, že je prostě nemám tak jako hezký, rovnoměrný, nafouklý. Já mám teda dodělaný ten horní red, ale opravdu jako jenom decentně a už je to přece jenom spousta měsíců. Byla jsem tam někdy v prosinci, pokud se nepletu, ale i to si myslím, že je důležitý, abyste viděli, jak vypadají ty výrazné rtěnky na neúplně dokonalých a velikých rtech. Je to tak, že mám pravdu. Možná se tím utěšu, protože nemám ty veliký dokonalý plný rty. Každopádně pokračujeme. Rtěnka číslo 14, která už je doslova vínová a já jsem strašně špinavá. Tohle už bude opravdu doslova vínový odstín, takový ten jakoby temně fialový, hroznovej, dejme tomu Unlimited Intensity, odstín číslo 14. A je to prostě fialová. Krásná fialová. Uvidíme, jak krásně bude vypadat na mě. Každopádně takhle teda vypadá svočnutá na ruce. Prostě temná fialová. Za mě odstín, u kterého musíte být preciznější při aplikaci, protože prostě je výrazný a je hodně tmavý a je takový jako nestandardní, o to větší si musíte dát práci, musíte si dát záležet, když ho aplikujete, každopádně to další odstín, který mi přijde, že nemá úplně 100% jednotnou tu barvu. Vidím, že mi trošičku na těch rtech fleky dělá, musela jsem ho přetřít víckrát, aby ta intenzita byla plná, ale myslím si, že to je prostě úděl těch tmavších a zejména i těch fialových rtěnek, který prostě potřebují větší péči než jenom to jedno přetření. Nicméně, abych teda byla zcela objektivní, tak tahle rtěnka ty fleky trošku dělá a neměla jsem s ní tak jednoduchou aplikaci jako s některými těmi dalšími odstíny. A není to můj šálek kávy, na mě je opravdu velice studená, je to prostě taková ta typická fialová. Za mě asi takový ten jako podzimní vampy odstín a je to teda číslo 14, Unlimited Intensity. Teď jsem si tu rtěnku málem zavřela vysunutou.
Teď se přesouváme do teritoria, který je mi mnohem bližší, protože když si chci dát výraznou rtěnku, zejména právě v létě, tak se mám buď po nějaký oranžový, korálový, anebo po zářivý, barvy růžový. Tohle je odstín číslo 15 a jmenuje se Explosive Game. A očekávám, že to bude taková ta jako zářivá, možná barvy růžová. Není tak neonová, jakou jsem ji čekala, jsem teďka rychle zkontrolovala, jak to vypadá na tom videu, nicméně není tak výrazná, ale je to teda zářivá, samozřejmě už to je taková zářivá růžová barva. Až na tu aplikaci opět, tak to je krásný odstín. Tahle barva je kompletně celistvá, je to samozřejmě i tím, že není tak tmavá, ale je to rozhodně krásný odstín. Zářivá růžová se studenějším podtónem, trošku připomíná Barbie růžovou, ale řekla bych, že Barbie růžová je ještě o krapítek jakoby růžovější a zářivější. Asi zkontroluji ty zuby. Je to v pořádku, krásná, zářivá, růžová, velice jednolitá ta barva, rozhodně studený podtón a je to teda 15 Explosive Game. Já musím říct, že jsem velice dlouho netočila lipswatchový video, respektive ani jsem nefotila. Svočertěnek na rtech, takže jsem celá vyšla ze cviku. Doufám, že se vám to video bude líbit, je to zase něco trošku jiného. Já jsem si říkala, ať nenatáčím pořád jenom nějaký recenze, to máte takový veselější, zábavnější, zářivější, a když se teďka nemusí nosit ty respirátory. A já miluju rtěnky, já miluju prostě si malovat rty. Já jsem si to teda malovala i pod ten respirátor, takže to nikdy nikdo neviděl. Tak teďka, když už to je vidět, tak jsem si říkala, že vám ukážu nějaký právě novinky, nějaký krásný odstíny, můžete mi rád vědět, který se líbí vám, jaký nejradši nosíte rtěnky. A já jsem si vzala do ruky rtěnku číslo 16, která se jmenuje Fierce Fire. A jak už název napovídá, je to taková ohnivá, červeno-oranžová. Krásný odstín, tohle je můj šálek kávy. Tahle strana mi teda pořád a stále dělá nějaký problém, takže koukejte spíš na tuhle stranu. A těch hrtů to mám aplikovanou mnohem lépe, nicméně tohle je přesně to, co jsem čekala. Ne vyloženě zářivá nebo nějaká extra výrazná, extra prostě ne nějaká vyloženě extra zářivá, extra výrazná, ale už to jakoby je výraznější rtěnka a je to prostě červená s kapkou oranžový, možná ne úplně s kapkou, je to prostě červená s oranžovou. Neřekla bych, že je docihlová, na to je až jakoby moc zářivá. Tohle je krásný odstín, pokud máte rádi teplejší rtěnky, teplejší červený, oranžový rtěnky nebo rtěnky červený s oranžovým podtónem a je to teda číslo 16 Fierce Fire. Já jsem vám ji vlastně neukázala na svoči, tak to musím napravit. Takhle vypadá svočnutá. Odstín číslo 17 se jmenuje Extra Pulse. A tady mi přijde, že se vracíme k těm neutrálnějším rtěnkám a za mě je tohle taková ta jakoby neutrálnější červenohnědá. Takový ten odstín, který bych řekla, že no i když je možná trošku červenější, ale opět teda má teplej podtón, ale myslím si, že bude působit docela přirozeně na těch rtech. Tak beru zpět, v té tubičce mi přišlo, že to bude taková jako ne tak výrazná, spíš taková jako tlumená, červená, ale na těch rtech mi přijde docela výrazná a je to prostě červená s teplým podtónem, nevím, co bych k tomu úplně řekla. Je to takový ten jako nositelný odstín, pokud nechcete vyloženě zářivou červenou rtěnku, ale pořád chcete červenou rtěnku a zároveň nechcete, aby byla do růžova, chcete spíš jako teplejší červenou rtěnku, dává to smysl. Tohle je taky za mě podzimní odstín. Schválně mi dejte vědět, jestli odstíny rtěnek rozdělujete podle ročního období, protože tohle mi prostě přijde jako takový podzimní odstín, jako zralé jablíčko v září. Každopádně se nemenuje zralé jablíčko v září, je to odstín 17 Extra Plus. 18. odstín s názvem Extreme Power, což je takovej, řekněme, neutrální hnědej odstín, i když teďka to svoču a ani mi nepřijde moc hnědej. Je to takový ten fialovej, takový ten jako vytlumený mauve, bych to nazvala. To jsou popisy. Docházejí mi slova, těch hrtěnek je opravdu hodně. Každopádně na těch mých rtech trošku do hněda působí, ale teda ne moc, je to naprosto minimální. Opravdu spíš působí jako takový ten jako mauve, lehoulince do fialova, ale zároveň jakoby neutrální podtón, že působí poměrně přirozeně.
A je to teda odstín 18 Extreme Power. Ale teda musím říct, že si nemůžu pomoct, že tomu asi nepřijdu na chuť těmhle typům odstínu, protože mě, když pominu to, že mám rtěnku na zubech, mně totiž přijde, že na mě jsou prostě takový jakoby tvrdý. Já si v tom přijdu taková jako tvrdá, taková jako, že mi to udělá ostrý rysy, dává to smysl, chápete mě. To je vlastně důvod, proč já sahám po růžových ponňůd nebo po maruňkových odstínech nebo odstínech do oranžova, protože mi přijde, že mi nedělají ty tvrdý ostrý rysy, já to na sobě prostě z nějakého důvodu nemám ráda. Předposlední odstín, odstín číslo 19 se jmenuje Megawatt a předpokládám, že to bude nějaká krásná oranžová, takže samozřejmě teplá rtěnka, teplej odstín. Wow, tak to je zajímavá barva. Tohle by byla barva, kterou bych očekávala od Fenty. Možná má Fenty nějakou takovou jakoby podobnou barvu. Tohle je odstín, no taková jako prostě červeno-oranžová, ale s takovým opravdu výrazným žlutým podtónem, takovým výrazným teplým oranžovým podtónem. Jsem zvědavá, jak bude vypadat na mě na rtech. Tohle je rozhodně zajímavý odstín, určitě bych řekla, že mýmu podtónu nebo mně se na mě líbí víc než ta předchozí sedmnáctka, ta jakoby do fialova. Tohle je rozhodně odstín, který mi přijde, že mi sluší víc, ale nechám posouzení i na vás, jsem zvědavá na vaše názory. Každopádně tohle je velice zajímavá, opravdu výrazně, výrazně teplá, jakoby ten žlutý podtón tam podle mě prostupuje zcela jako jednoznačně. Oranžovo-červená rtěnka. Taky opět bych ji zařadila do nějakého takového toho podzimního výběru rtěnek, takže odstín číslo 19, Megawatt. A co teda musím hodnotit rozhodně kladně je, že vlastně už mi zbývá jenom jeden jediný odstín a zatím teda mám ty rty pořád v docela dobrý kondici, takže ty rtěnky nějak extra jako nevysušou a i přes to, co s nima teďka provádím, tak musím říct, že ty moje rty jako držej a myslím si, že to je právě i díky těm olejům v těch rtěnkách. A tenhle odstín taky musím říct, že měl opravdu jako nádhernou jednolitou tu barvu hned na první přetření. A to se jedná o poměrně dost výrazný odstín. Tak a máme tady závěr Sephora Rouge saténových rtěnek. Mám tady odstín číslo 20 a to se opět vracíme k takovým těm jako neutrálnějším nude odstínům. Uvidíme, je to teda krásná barva, tohle je opravdu nádherný odstín, je to teda 20, never enough. Mám pocit, že jsme se tak trošku jakoby vrátili na ten začátek, protože tohle mi přijde jako taková ta nude růžová rtěnka. Pokud chcete nude, ale nechcete, aby měla teplej potom, chcete růžovou nude, tak uvidíme, jak bude ještě vlastně na svoči. Uvidíme, jak bude vypadat na svoči, tak tohle je prostě taková ta úplně jako studeňonká růžovoučká nude s takovým jakoby mauve podtónem. A tohle je odstín, se kterým si teda myslím, že budeme kamarádi. A tahle rtěnka teda na mě vypadá přesně tak, jak jsem čekala, ji pořád řadím do takového toho spektra nude, i když jakoby uznávám, že to možná není úplně taková ta nude. Tohle je taková ta jakoby světle růžovo-fialová, takový ten tlumený odstín, přirozený odstín. Není to křiklavý odstín a rozhodně má poměrně dost studený takový ten růžovo-fialový podtón. A je to teda odstín číslo 20 a jmenuje se Never Enough. Sephora Rouge rtěnky máme za sebou, já vám to na konci tohoto videa samozřejmě nějak zhrnu, něco vám o tom ještě povím, ale já bych teďka teda pokračovala s těma svočema. Ať to mám za sebou, já tady mám tuhle úžasnou krásnou krabičku s novými rtěnkami Dior Addict Shine. Oni mají vlastně tenhle nádherný černý lesklej obal, ale ten obal je normálně jakoby měnitelný. Můžete si k tomu vybrat ten džínový a růžový, ještě mají takový ten klasický stříbrný. Mně teda přišly všechny tyhle krásný lesklý černý, to je taková prostě jako klasika. A přišly mi teda 4 oblíbené odstíny, mám tady 100 nude look. Nude odstín od Dioru, to je prostě krásná nositelná barva a tyhle rtěnky jsou opravdu hezky lesklý a řekla bych, že jsou i trošku pečující. A nemají teda plnou pigmentaci jako ty Sephora Rouge rtěnky, ale zase nejsou jakoby vyloženě šíře jako ty balzámy, co má Dior, tohle jsou opravdu spíš jako rtěnky s střední pigmentací a hezkým leskem. No a uznejte sami, prostě nude look, to je úplně boží, nádherná, neutrální nude, která podle mě bude slušet úplně všem, zejména pokud milujete nude rtěnky a chcete ten komfort a trošku toho lesku. Nádherný odstín, krásná rtěnka, navíc úplně božsky voní, ale jakože fakt úplně božsky voní, což mi připomíná, že já jsem si z nějakého důvodu nepřivonila k těm Sephora Rouge rtěnkám, takže to jdu napravit.
A ty taky voní hezky, řekla bych, že to je taková ta jako rtěnková vůně. Ten Dior víc voní jako květiny a sladký dortík. Ještě bych vám to taky vlastně mohla ukázat na swatchi, takže ještě jednou 100 Nude Look. Nádherná, taková krásná růžovoučka. Druhou v řadě tady mám Dior číslo 8, což je taková teplá červená. Ukážu vám tady i ten swatch, trošku připomíná ten odstín Megawatt od té Sephory, ale rozhodně nemá takovou pigmentaci a rozhodně je víc lesklejší. Ale jak můžete vidět, tak ta pigmentace je taky krásná. A já nevím, jestli to vidíte, ale mně prostě přijde, že se prostě strašně dobře aplikují Dior rtěnky. Jako takhle přesná jsem teda podle mě nebyla ani s jednou tou Sephora rtěnkou. Tohle je teda taky krásný odstín, taková červeno-oranžová, teplejší odstín a zároveň hezky lesklej. Já lesklý rtěnky miluju, já miluji i lesklý balzámy a lesknarty a tak jako všechno. Právě proto mě teďka ty novinky uchvátily, jak ty Sephora rtěnky, tak tyhle Dior Shine, protože ty se musí lesknout, aby působily jako plněji a zdravěji a myslím si, že není teďka úplně trendy mít matný rty, ale možná se pletu. Každopádně vám to takhle ještě ukážu. Tohle je odstín číslo 08, pokud se nepletu, a název je Dior 8. Jako třetí tady mám odstín 720, který se jmenuje Icon a to je taková hnědočervená, dejme tomu. Ukážu vám to samozřejmě i tady takhle na ruce. Je to prostě takový červenohnědý odstín, řekněme stále přirozený, není vyloženě zářivý. A řekla bych, že podtón bude neutrální, možná lehce dostudená, protože v ní vidím vlastně takový jako lehonký růžový podtón v téhle rtěnce. Takhle na ruce mi přijde červenější než potom na rtech, protože když si ji aplikuju, tak vytahuju mnohem víc tý růžový. A ačkoliv tohle teda úplně není odstín, který já bych si sama vybrala, na mě je prostě moc tmavej, ale musím uznat, že vypadá moc pěkně. Já doufám, že na tom videu bude vidět i ten hezký lesk, který teda dělají. A já jsem se rozhodla točit tohle video se swatchema, protože mi spousta lidí, mě to až překvapilo, kolik lidí na Instagramu, když jsem vám vlastně ty rtěnky ukazovala, tyhle Dior konkrétně, kolik z vás mi napsalo, že byste je chtěli vidět jako nasvočovaný a na rtech, že si chcete nějaký pořídit. Takže já jsem si vlastně řekla, že to takhle jako spojím do videa a že to pro vás bude přínosné, že se podíváte na ty rtěnky naživo. A poslední Dior odstín, který tady mám, je 525 Sherry. To je takový jako ikonický odstín, který asi všichni znáte, kdo máte rádi, zajímáte se o Dior kosmetiku. Taky vám ji ukážu na swatchi. Tyhle rtěnky Shine nemají být vyloženě jako plně pigmentovaný, i když, jak jste mohli vidět, tak na těch rtech prostě tu plnou pigmentaci téměř dělají, ale jsou spíš takový jakoby lehčí, lesklejší a to je přesně případ tohohle odstínu 525 Sherry. Je to taková jakoby červeno-růžová, dejme tomu, a je víc taková metalická. Přijde mi, že v ní jsou takový jako, mně se nechce říct třpitky, protože třpitky v ní nejsou, ale má takový jakoby větší lesk, takový jako metaličtější lesk, já vám to hned ukážu na rtech. Tohle je za mě krásný odstín, pro mě nositelný, protože není moc tmavý, je takový lehce do růžova, bych řekla. Krásně lesklej, krásně vonavý a dodává těm rtům ještě větší lesk díky tomu, že ten odstín je takový leholince do metaličná. A já si myslím, že všechny ty odstíny Sherry mají v sobě takový ten jako lehkej metalický lesk. Není to samozřejmě nic výrazného, nemusíte se bát. Metalické rtěnky to vůbec ne, ale spíš, že ta rtěnka se leskne víc než klasická lesklá rtěnka, dává to smysl. Každopádně tohle je teda odstín 525 Sherry. A nakonec této svočovací show jsem si nechala rtěnku, která rozhodně nebude šálkem kávy každého, jsem si toho vědoma, ale prosím vás, nepište mi mě ani nikomu jinému, jakože tahle rtěnka na tobě vypadá hnusně nebo vypadáš v tom divně a tak, protože je taky dost možný, že člověk si tu rtěnku koupil, protože se mu líbí a cítí se v ní dobře a nechce si číst zprávy o tom, že mu nesluší. To je prostě o preferencích každýho a vy víte, že já vyznávám názor, že každý si může dělat, co chce a zejména pokud se jedná o kosmetiku, která nikomu neubližuje a tak dále, takže a tentokrát bych jenom chtěla říct, že si to jako neobhajuju, to jsem prostě jenom chtěla zmínit, protože mi přijde fascinující, jak někoho může jako urazit výběr barvy rtěnky.
Přijde mi to jako rozhodně zajímavý, že někoho dokáže tak jako rozparádit zrovna odstín rtěnky, že to vypadá moc jako korektor nebo že má někdo špatně učesaný obočí. Nicméně je to tak. Tohle je rozhodně nude, tohle je nude nude pro milovníky a znalce. A je to teda, já jsem vám ani neřekla, co to je, tohle je rtěnka Blush Nude 03 od Toma Forda. A tenhle obal je teda z kolekce Extreme Badass Lip Color. A odstín Blush Nude, prostě nádherná, jakože fantastická nude s takovým jako lehoulinkým marinkovým potónem. A tohle je odstín, který je opravdu hodně nude, je hodně podobný mému odstínu pleti, takže by někdo mohl říct skorektorová nude. Já tyhle odstíny zbožňuju, mně se to prostě strašně líbí. Já se v tom popravdě cítím fakt jako skvěle. Já chápu, že se to nelíbí všem, ale já tyhle odstíny nosím velice ráda. Tohle je opravdu taková krásná meruňková nude. Tenhle odstín Blush Nude Tom Ford má určitě ve svý stálý kolekci, pokud se nepletu, myslím si, že jo. A nebo minimálně nějaký opravdu hodně podobný odstín. Tohle je teda matná varianta a já musím říct, že je trošičku vysušující. A to neříkám z pohledu toho, že jsem tady už nasvočovala 25 kusů rtěnek, ale celkově ta textura je taková suší, než jsem u Toma Forda zvyklá. Já mám od Toma Forda úplně nejradši takový ty klasický krémovky, protože ty jsou nádherně krémový, jsou hydratační, relativně dlouho na těch rtech vydrží. Ale právě proto já jsem si oblíbila tohle Lip Maximizer Serum, já jsem o tom vlastně mluvila v těch objevech a zklamáních, myslím. Ona se do těch rtů vpije a co je skvělý, tak vlastně potom mám na tom úplně stejně, drží ta rtěnka, jako by držela sama o sobě, když je matná. Ale zároveň nemáte ten pocit těch vysušených rtů a i jakoby se vám vyplní ty drobné linky a vrásky, které by vám jinak ta matná rtěnka vytáhla. Takhle je to teda mnohem pohodlnější. To by takhle byly úplně všechny rtěnky, které jsem vám dneska chtěla ukázat. Já jsem si říkala, že 25 je krásný číslo, že to takhle dáme společně dohromady, že vám je všechny ukážu na rtech. Rozhodně mi dejte vědět, které rtěnky se vám na mě v dnešním videu líbily nejvíc, případně jaký se nejvíc líbí vám, jaký odstíny nejradši nosíte. Nezapomeňte mě sledovat u mě na Instagramu, protože teďka během následujících pár dní tam budete soutěžit, možná už i dnes, já nevím, kde tohle video vyjde. Tuhle boží, zcela novou, nepoužitou, krásnou sadu, 20 rtěnek, takže se budete moct i podělit se svojí rodinou, s maminkou, ségrou, kamarádkami a tak dále a tak dále. Pokud se vám dnešní video líbilo, tak mi samozřejmě můžete udělat radost a můžete mi dát like a pokud se vám líbí moje tvorba obecně, tak já samozřejmě budu moc ráda, i když mi dáte odběr, aby vám neuteklo žádný další video. Já jsem si to dneska strašně užila, sice jsem vám toho jakoby moc nepředala, kromě toho, že jste se mrkli na ty samotné odstíny. Vlastně jsem vám ještě slíbila nějaký shrnutí těch rtěnek. Ty Sephora Rouge, ale já si myslím, že to bylo jasný, z toho mýho hodnocení jsou skvělý. Mají velice zajímavou, takovou jako hutnější, krémovou, takovou jako těžší tu texturu. Na těch rtech je cítíte, ale nejsou nepříjemný, což je za mě rozhodně plus. Rozhodně jsou tam cítit ty oleje. Pigmentace vynikající až vlastně na nějaký ty dva odstíny, kde mi přišla, že mi to trošku jako ty fleky na těch rtech dělalo, tak ta pigmentace je fantastická. Dolů pod tohle video vám napíšu, jak mi drželi, nezapomenu na to, udělám vám tam takovou jako mini recenzi, abych vám řekla něco málo o té výdrži, jinak za mě obrovská spokojenost. Krásný odstíny, krásná ta textura, snad bude dobrá i výdrž, ale předpokládám, že ano, nádherná pigmentace, za mě úplně v pohodě. To neříkám jenom kvůli tomu, že tady mám dalších 20 pro vás. Ty rtěnky jsou opravdu dobrý a jeden z vás to bude moc vyzkoušet naživo. A co se týče těch Dior lesklých, Dior Edict, Shine rtěnek, ty jsou prostě boží. Je to úplně jiný typ rtěnky, tyhle jsou prostě takový jako lehčí, lesklejší, řekla bych, že i výživnější, jsou na těch rtech takový jako příjemný, moc vlastně o nich nevíte, krásný odstíny, zejména teda ten odstín Stonu, to je prostě láska. Pro mě, moje, to vy víte, protože já mám 100 nude odstín od Diora asi v 5 různých provedeních a miluju ho. Tohle jsou skvělý rtěnky, pokud chcete takovou tu jakoby lehčí, vzdušnější konzistenci a závan barvy, i když některé ty odstíny jsou tam taky dost pigmentovaný, ale je to úplně jiný typ produktu než ty Sephora rtěnky. No a co se týče toho Toma Forda, tak já miluju ten odstín a miluju Tom Ford rtěnky, ale když bych si měla vybrat znovu nějakou další rtěnku, čímž neříkám, že si už nekoupím matnou. Určitě koupím, když se mi bude líbit odstín, ale je pravda, že já mám od Toma Forda a raději ty krémovější, byť tenhle odstín je naprosto boží, úžasný, krásný a miluju ho.
A to by takhle bylo už tedy ode mě opravdu vše, když to máme shrnuté. Já doufám, že se vám tohle video líbilo, doufám, že jste si to tady se mnou užili a budu se na vás těšit zase příště u dalšího videa. Ahoj!